Partnerem tohoto kanálu je internetový obchod Key4U.cz, ty nejlepší ceny na celém internetu. Zdravím vás lidi u dalšího Let's Play na hru Assassin's Creed 3. Jak vidíte, tak koníček má rád jebání. A jdeme na misi. Nevím teda kam přesně, nebo co mám dělat. Jo, tady. Počkej, tak si vezmeme tohohle chujného koně. Ne, toho jsem nechtěl. No a teď se mi postavil do pozoru, samozřejmě. Minule jsme vymlátili pár zubů z huby. Hejá, co je, tak proč tam neprojedeš? No tak... Řeknu vám, že na motorce... Tak skoč! Ale ne ty! Je koň. No. A bude muset bez koně. Jo, ono se to pískalo. Pojď ty trotlo. To je hata titla. Tohle. Výdrž koně, sprintování ubírá koni, vážně. Tak jedem. A už nemůže? Hop. Jinak jsem v oblasti, kde vůbec... Zavři kuš, kde vůbec... nemám... žádnou věž. No, no super. No, kde je? A ta titlo, dělej. Dělej. Vidíte, je nějaký nemocnej. Pojď, prosím tě. Minule jsme byli s tou divoženkou, ještě abych nezapomněl. A dneska nevím, co mě čeká za dobrodružství. Skoč! Ach jo. Dobře. Myslíte, že to tady přendu? No tak s koněm, ne? A! Oh, ano. No tak nic. Bohužel pěšo. Vstupujete do lovecké oblasti, vážně. Hata titlo, no nic. Necháme hata titlou a... zjistíme, kde to vůbec jsme. Dobrý den, dobrý muži. Nemáte nějaký penízky? No nic, to je jenom větříček. Tak dobré. Akorát by mě zajímalo, jak dlouho budu muset běžet. Tady na ty Sibíři. To jsou vojáci? Ne, vesničani. Co tady kopeš? Vidíte? Má kouzelnou lopatu. Nazdar. Můžu se u vás opřít? Co? Kde den? Teda vlastně noc. Nic moc, jo? Dobrý. Tak nic, ne. Tak třeba příště, kamarádi. No, ty nejdeš ukrást? No teda brzo. Pardon. Já jsem zakopl. Nevím, na co mu bude teda včelí met, nebo či co to je. Když se to točí zase takhle divně. Myslíte, že může přes vodu?
Ale, běž dolů. Umí plavat? To je takový... Brr! Fuj. No tak vylez. Co to je za to, ty vole? Nemůžeš ponořit se. A ah, hurá. On se někde kousnul. Ale tady je pejsek. Je tady pejsek. A oh, je tady pejsek. Dobrý den, oši, dobrý den. Ne, prdím na vás, já chci udělat v klidu. Myš. Že... Bylo by to koně, ale jak dlouho budu muset běžet. Jú, pojď sem. Ve sněhu, jak to tak vypadá, moc skákat nejde. Což vidíte sami. Nevím, jestli se nevzdaluji, nebo jestli se přibližuji. Dobrý, hele. Slez dolů a nebyl by mi tady. Taky jsme se před nějakém díle podívali do cirkusu. Už jsme na místě skoro. A co tady děláš? Tady opírá, jako když chce zaplatit. Tak jo. Use the snowstorm to mask your approach. Having second thoughts? Nechci si to rozmyslet. Hardly. But I'll have to approach this carefully. Ale musím být opatrný. Go on then. I'll keep watch from here. Aha. Ty jsi žádná, že mě budeš dělat z dálky, teda pozorovat. Ví, ty asi tady sedí jen tak prostě v tý... Hide in a cloud. Goat. Takže bych to chtěl, takže. Tamhle jsou dva. To je úplně ideální. Lez tam. Nevím teda, do čeho se tam schoval. Dobrý večer. Červené zóny, blablabla. Takže dva sudy soli, 12 liber vepřového masa, 10 liber hovězího a k tomu dvě děvy. Trochu síra, žádné nic francouzský záplaty, deky, uskrmení a tak dále. Díky. Jak to bylo lehké, že? Ale... Sabotujte. Já nesmím zabít žádného strážce. Kam mě kamaráde, až dolezeš. No nic. Lidi, já si musím odskočit, takže... Uvidíme se za, já nevím, vteřinu. Kdo mě viděl, že jsem odcházel, tak měl asi horečku. Už jsem zpět lidi. Že první záchytný bod, nebo co to máme. Máme asi něco odposlechnout. Jak jsi mě mohl vidět? Já tam nejsem. Sakra. Myslím zranit ani jednoho vojáka, že jo? On tady bude stát, ty vole. Já potřebuji jít. Chápeš to? Worse, I fear Braddock's bloodlust makes him careless.
To je bouře. Super. Co teď? Where is the general now? Rallying the troops. And then it's on to Fort Duquesne, I assume? Eventually. Les. The march north will surely take time. Oh! What? What? I know, my friend. To prdele. That map will surely be of use. Dobrý, jdeme na ně. I need to find it. Už jsem si vyslechnul dost. Pojď, pojď, nebuguj se tam. Nezabít žádnýho. Desynchronizace, byl jsem odhalen. Super. Those cannons are like to cause trouble. Perhaps I could sabotage them. A, dáme ještě jednou. There will be no truce. Damn it. Why? Demand. What reason did he give? He said a diplomatic solution was no solution at all. That allowing the French to retreat would only delay an inevitable conflict. One in which they now have to be able to do it. Ale to nepůjde. Počkej, kde jste? Jste měli sem, ne? There's merit to those words, as much as I hate to admit it. Still, can't he see this is unwise? It doesn't fit well with me either. We're far from home with our forces divided. Worse, I fear Braddock's bloodlust makes him careless. Dobrý, ale jsem. Jsem v té oblasti. Zales. Where is the general now? Rallying the troops. And then it's on to Fort Duquesne, I assume. Eventually. The march north will surely take time. There's a copy of the plans in the command tent should you wish to review them. At least this will be ended. Jeden druhý. I tried, John. I know, my friend. Oh, tak to bylo. I know. That map will surely be of use. Co? Ještě jeden rozhovor. Ne, teď už jsou to dělané. Teď se to odehrávalo nějak jinak. Je tu někdo? Já nepotřebuji, aby mě někdo viděl. Jeď! No tak! Nahoru! Sakra. Tak se skoč. Uf. To jsou ty děla teda. Já nesmím zabít ani jedno vejce. Lidi. Bebe. Počkej, teď jde nahoru. Budeš chodit tam a zpátky nebo co? Máme křoví. Jde silná bouře. Jo. Tak. To bychom měli, ale teď... Zde nahoru. No tady se asi neschovám. Hele, pojď. Schovej se to. Uf. Mě zajímá spíš, jak se ty dostanu. Já na něj nevidím. Ludia, já na něj nevidím. Dobrý. A. Vykonej svoji potřebu. A tak. A ta titla. Ukradněte, co mám ukradnout. Něco mám... Mapu? Co když mě teď uvidí? Nevím, jak je tohle, jak může být takhle nenápadný. Tyrydyry. A tak zales! Tady bylo taky křoví, ne? Uf. Tady nikdo není. Já jenom kakám do křoví. To get away.
Smrdeš, že nemůžu trefit. Jo, já ti dám bastarde, vylez. Jo. Dobrý. On odešel. Tam je druhé dělo. Ne! Ty vole, seskoč, trotlo. Tak. Občas si mně připadá, že si dělá, co chce. Tak pohni se. Smrdí ti kokos, pohni se. Ty vole! Dolu, dolu! Dolu! Bastarde. Jo, takhle se to dá taky, jo? No neboj se, já tu nejsem. Vůbec tu nejsem, vůbec. Víš si po svým. No, máš toho hlavu jak pytel, viď? Máme pytel od banánu, a tak nám to vůbec nedává ránu. Máme pytel od banánu, máme. Je, proč mi to ukazovalo, že tam je a přitom tam nebylo? Nejsem tady. Zalez! Bože! To už je podruhý. Asi moc myslím na jídlo. Those cannons are like to cause trouble. Perhaps I could sabotage them. Ach jo. Ahoře. Ne? Slez dolů. On si dělá co chce prostě. Jo, seš dement. Slyšíš to? Tohle bych měl stihnout. Teď to vezmu tudy, protože mě viděli, že jo? Tohle bych mohl využít. Stačí to tam? There's merit to those words, as much as I hate to admit it. Still, can't he see this is unwise? It doesn't sit well with me either. We're far from home with our... Kakání do křoví je dobrý. I fear Braddock's bloodlust makes him careless. It puts the men at risk. I'd rather not be delivering grim news to mothers and widows because the bulldog wanted to prove a point. Kuda? Where is the general now? Rallying the troops. Do prdela. Zalez! Ne! Ne, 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 ne! Kurde sliga! Kakání! K naposled. Those cannons are like to cause trouble. Perhaps I could sabotage them. Dobrý. Dement. Ty vole. Já nechtěl do studny. Vylez. Aspoň. Tam zapadne jak do křoví. Ne, do křoví to jsem nechtěl říct, ale. Dělej! Dokecejte aspoň. That map will surely be of use. I need to find it. Co to tam je mapa? Kradně té mapu? A nic! Já už tam dávno nejsem. Co to tady? Smrdí.
Proč mi to ukazuje tady, když tu nic není? Vážně super. Otoď se, ty krkavče. No, hurá. Ne! To si děláš srandu, ne? Zapískat nemůžu, trefit tě taky nemůžu. The scandal. Dobrý, to si, to byl jenom vítr. No nic, lidi, já se s váma loučím.